Známý syndrom levandulového města je období sebevražd a nemocí dětí v 7 až 12 letech, krátce po vydání hry Pokémon Red a Green v Japonsku 27. února 1996. Pověsti říkají, že k sebevraždám docházelo, když děti hrající hru dosáhly levandulového města. Znělka v této části hry měla velmi vysoké frekvence, které mohou podle studií slyšet pouze děti a mladí dospívající, protože jejich uši jsou prozatím hodně citlivé. Kvůli znělce levandulového města spáchalo okolo 2000 dětí sebevraždu a spousta dalších onemocnilo nebo utrpělo zranění. Sebevraždy byly většinou provedeny skokem z výšky nebo oběšení, ale byly zaznamenány i jiné případy. Ti, kteří sebevraždu nespáchali, říkali, že je bolela hlava, když si levandulové město poslechli. Ta hudba nyní zní ve hře ohlišně. Masová hysterie byla totiž způsobena první verzí Pokémon. Po incidentech byla hra stažena a programátoři v levandulovém městě snížili frekvence. Roku 2010 se na internetu objevilo jedno video, kde bylo použito speciálního softwaru pro analýzu hudby z levandulového města. Při hraní hudby se na konci utvořily obrazce, text tvořený Pokémony a Nouny. Dalo se z toho vyčíst Leave Now.